Ahoj děti, na stránce nadepsané sedm prázdný kruh pokračujeme druhým cvičením, které otevírám a čteme jednoduché zadání. Ano, napiš číslo sedm. Podíváme se do animace, kde nám Matýsek asi ukáže, jak se číslo sedm píše. Tak tohle je sedmička a napíšeme ji jak. Kde začínáme? Nahoře krátká čárka zleva doprava, tam se zastavíme, šikmo dolů, zvedneme tušku a potom uprostřed tu sedmičku zleva doprava přetrhneme krátkou čárkou. Tak takhle se píše číslo sedm a my to budeme trénovat na řádcích a do toho už se pustíme společně. Tak tady máme ty řádky a tady máme nejdříve tu kartu, takže jdeme trénovat tak. Ze zleva doprava a šikmo dolů a přetrhnout. Vyměním pastelku, zleva doprava, šikmo dolů, mě to tam ujíždí ven, s tím něco musím dělat, tak znova tak a na druhou, tak tohle už bylo lepší. Od toho tady je ta tréninková sedmička, abychom si to několikrát obtáhli různými pastelkami. Tak a když už budeme připraveni, tak si vezmeme ořezanou tušku, kterou vezmeme do ruky, kterou píšeme, do třech prstů, pěkně si sedneme, ruku pod psaní, Naklonit šit můžete také, pokud jste na to zvyklí, opřeme nohy o zem a jdeme psát. Tak nejdřív tady ještě nahoře, takhle nad tou sedmičkou. No a jdu to zkusit obtahovat. Tak po druhé pomocné lince zleva doprava do a šikmo dolů a přetrhnout. No, sedmička vypadala velice lehce, ale ono to úplně lehké není. Hlavně to šikmo dolů. No, to se mi moc nedaří. To mám takové vlnité. No a ta čárka, kterou přetrhávám v prostředku na první pomocné lince, to je taky spíš vlnovka. Tak. No, tak tohle bylo lepší. Tady ta sedmička. Tak, už se začínám rozepisovat. A vy, když se budete snažit, tak, vám tak, tak, se budete také zlepšovat. Druhý řádek, ještě si to zkusím tady takhle do vzduchu. Tu sedmičku, jednu tečkovanou obtáhnu. No, tam se mě to zrovna prohnulo, ta je teda ošklivá, ale negumovat. Tak, zleva doprava, šik modulu, zase jsem to tam prohnul. Tak, znova. Tak, ta, no, tohle už bylo lepší, ale dojet až dolů na linku. Tak, no tak, tahle je vůbec. No, já tam nemůžu udělat pořádnou rovnou čáru. Tak, tu šikmo. Hele, ta se povedla. Trošku víc jsem se soustředil. No a teď jsem mu toho nepovídal a hned to šlo. Tak, milé děti, poučte se z mých chyb. No, já si vyberu tuhle tu jako nejlepší a. No, a doufám, že se vám bude dařit. Lépe než mě.